Vážení diváci, je poslední den v roce. Bylo by zajímavé vědět, jak ho asi tráví naši tři nejvyšší ústavní činitele, tedy pánové Havel, Klaus a Zeman. No tak určitě nejsou spolu. Protože jak znám naše tři hlavní výstavní, ústavní mouřeniny, tak ti se milují a Greenpeace nevratný obaly. Já si myslím, že pan Zeman bude asi na Vysočině. No určitě on to tam má rád. Určitě tam už se zavěsil na dub. Teda má ho, to on dělá rád. A vlastně teď už je pozdě, teď je večer, tak to je v hospodě u dubu a tam hraje na klavír. Na klavír? Na klavír. Já jsem teda četla, že pan Zeman jako dítě hrával na housle. No, teď hraje na klavír. A proč? Protože na housle nejde postavit půl litru. Pan prezident Havel asi v této chvíli slavnostně dovečeřel a teď se doráží hladním moučníkem. Ano, je to takzvaná kotíková pochoutka. To je pišingr osázený antibiotiky. Pouze v rodině pana předsedy Klause nepanuje pohoda. Ale pozor, před chvílí tam ještě byla, tam se tančilo drobně v mezích zákona, popíjela medovina, ale najednou tam zavolal stranický slídil Ivan Langer a sdělil obsah novoročního projevu pana prezidenta Havla panu profesorovi a pana profesora to rozčílilo. A teď obvolává média, aby s předstihem sdělil, že s obsahem projevu pana prezidenta hluboce, ale hluboce nesouhlasí a paní Lívie, a to je horší, taky ne. Vážení diváci, jak už jsem řekla, je poslední den v roce, je tedy nejvyšší čas zamyslet se nad tím, co nám v politice přinesl. Já už jsem se z pilnosti zamyslel. Neříkej to, čím, proboha. No hlavou samozřejmě. Nestrašte. Co jste vymyslel tím svým výčnělkem vysoce organizované hmoty, která si hrdě říká mužská hlava a která nemůže dostat nemoc šílených krav, neboť jejím nositelem je zcela jiné zvíře? No. To je dobrá definice, tu jste vymyslela sama? Ano, sama. Jste se musela hodně soustředit. Za tuhle definici byste dostala na schůzi feministek medaily a za odměnu by si vám poslankyně Jana Wolfová sedla na klín. To by nebyla odměna, to by byla konečná. Ne, to... Dávaj nám zabrat, politici, to se musíme každý nějak odreagovat. Můj kamarád říkal, jeho známej na to má dobrý recept. On má psa a dal mu jméno Debil. A s tímhletím psem se zásadně prochází v Praze 1 ve Sněmovní ulici. Celý den tam choděj sem a tam a číhaj. Číhaj na to, až skončí zasedání Sněmovny a páni poslanci výjdou ven. A pak dá povel. Lehni, debile. No a dušuje se, že kromě psa se válí po chodníku i velká část Sněmovny. Pane Šimku, vy jste už někdy něco reklamoval? Jo, no že to říkáte kvůli vám. Paní Bubilka všechno nakupuje na tržišti u Vietnamců, tvrdí, že je to nejlepší obchodní dům pod širým nebem. Tak mě tam poslal, já jsem si tam koupil značkový tenisový boty. No neodehrál jsem v nich ani dva sety a už vidím palece klube, už tak bosky olizuje Antuku. No rozpadalo se mi to na noze, jak cesta změny. Víte, jak ta strana nová, co se vytunelovala ještě než vznikla. Tak jsem ty bodky vzal do pytlíku, vrátil jsem se na to tržiště, jenže jak toho prodavače poznat. Jestli jste si všimli, oni Vietnamci vypadají všichni stejně. Ale já naštěstí jsem si chytře preventivně změřil úhel jeho oči, takže jsem, kde jsem ho našel. To je blbost, co? Dal jsem mu ty. Tak jsem mu dal ty bodky a ona to kouká a povídá, díry se nám objevily. Já pám, to se nám objevily, co s tím udělat? On pám, lepidlo? Já pám, žádný lepidlo.
Žádný lepidloj si včera říkal, že ty boty mě vydrží do konce života. Bo a to jsem říkal, pan se nesmí zlobit, včera vypadal strašně špatně. Teď mě napadá jedna pozitivní politická událost, která se odehrála v tomto roce. Zkuste. Mně nenapadá nic. No tak pohněte Víčnělkem, no. No. Jo, úspory, už to mám. Ivan Pilip ušetřil na Kubě za nocleh, protože nespal v hotelu, ale ve vězení. To není ono. Ne, to teda není ono. Na pražské radnici se od září nesmí prodávat alkohol. Prosím vás, to radní vydržej 8 hodin pracovat bez alkoholu. No. To jim tam asi ale fukarem pouštějí nějaký alkoholický výpady, aspoň do kanceláře. No to nevím, ale řeknu vám a vím to přesně, proč k tomuto rozhodnutí došlo. To by mě zajímalo. Zacituji vám z Mladé fronty Dnes. Na předposledním prázdninovém zasedání pražského magistrátu se poslanci opili už dopoledne. Neboť oslavovali prodej zadlužené první městské banky České pojišťovně. Na dalším jednání dokonce v rozpravě zaznělo, že rozhodovat o financích města v opilém stavu je nejen nezodpovědné, ale i nedůstojné. No jo, tak ona je to pravda. On jeden lékař ošetřoval takhle jednoho radního, teda ten jí měl pěknou. Já říkám mu, pane poslanče, při vší úctě k vašemu mandátu, i to zvíře ví, kdy má přestat. Ano, pane doktore, zvíře pije vodu, to abych taky věděl, kdy přestat. Škoda, že právě takováto jednání nezaznamená televize. To by byl Silvestr, co? Ani by se nikdo nemusel převlíkat. No, a mohli bychom to nazvat, co jsme si zvolili, to si napojíme. Dámy a pánové, zahajuji odpolední jednání. Do rozpravy o rozpočtu města se přihlásil jako první pan poslanec Popijůvka. Pane poslanče. Já jsem Popijůvka. No tak to byste snad měl vědět, ne? No když to říkáte, no, a já jsem se někam přihlásil. Do rozpravy k rozpočtu města. To není možný. No tak tady to mám černé na bílé. No to jsem musel být střízlivý. Takovou blbost bych normálně nemohl udělat. Si vás, pane poslanče, jděte diskutovat. Jdu tam, ale... Cesta je klikatá. Právě kdybyste byl ve skautu, tak dostanete přes dívku Kláti noha. No jo, to by tam předívali přírodní katastrofa. Já už vím, proč jsem se přihlásil do diskuze. Protože se potřebuji opřít. To si vás k rozpočtu, ano. Mám diskutovat? Ano. Když jsem viděl pokladnu, tam nic není, Meluzino. No a právě to nic musíme spravedlivě dnes rozdělit. No to bude hned hotový, každý dostane kulový a máme vystaráno. S vás tak začnete už diskutovat. Vážení příbuzní, přítomní, no spleť jsem si naše politické zasedání s pohřbem. Hele, Fujaro, víš, jaký je rozdíl? Víš, jaký je rozdíl mezi politickým zasedáním a pohřbem? Já to teda nevím. Na pohřbu je o jedno, opilí o míň. Vás, pane poslanče, už mám toho opravdu dost. Jestli jo. Okamžitě nezačnete diskutovat k věci, tak vám odeberu slovo. Klid, bubu, bábo, já si osvím. To je voda, to je voda. Vy by mě snad naplnili vodou. Copak jsem vodní dělo? Diskutujte k rozpočtu. Eniky, beniky, kliky, ne? Abr, abr, domine. K městskému rozpočtu. Městskému. No já myslím, že bychom měli zdražit H2O a zlevnit alkohol. Protože když nezdražíme H2O, tak naše diskuze budou podat takový na vodě.
Teda, pane poslanče, že se nestydíte, jak to vypadáte, kdybyste se viděl. Hrůza. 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 A že to říkáš zrovna ty. Že... Winston Churchill, a to byl nějaký politik, a taky se uměl napít. A jednou mu taky takováhle mihule řekla, na plese sire, vy vypadáte jak opice, že se nestydí. On byla, já se z toho do rána vyspím, ale tobě to zůstane na furt. Jak je to vůbec možné, že jste se takto zřídil v pracovní době? Není to možný, není to možný. I my muži máme své dny. Vás, pane poslanče, já se vás budu ptát no, konkrétně. To bude nejlepší. No. Konečně máš nápad, pryskyřice. Tak kolik financí byste vyčlenil? Rozumíte mi? No, na výstavbu silnic v Praze. Ani korunu bych nedal, protože já silnice nepotřebuju. Já znám zákony. Když jsem opilej, tak nemůžu řídit, ne? Nás my jsme slíbili v plánu rozvoje města našim občanům, že postavíme silnice nové. No tak je nepostavíme. No tak je musíme postavit, protože vás nezvolí. A když to vyřeším, půjdeš se mnou na panáka? No to určitě, prosím vás. No ne, že byste ho zaplatila, no, víte? Já vím, jak na to. My na to musíme nějak vyzrát. S vás, jak na to chcete vyzrát? Posypeme starý silnice Viagrou a oni se postaví sami.